Krásné odpoledne, dovolte, abychom vás přivítali ve velkém hudebním studiu Českého rozhlasu Plzeň. Jsme rádi, že jste přišli dnes v studio, doslova praská ve švech. A není to náhodou, protože pozvání dnes přijala Konrádyho dudácká muzika. Konrádyho dudácká muzika vás pozdravila takzvanou skákovou polkou a já věřím, že i když sedíte, tak dnes minimálně pocitově vám do skoku bude. Já vám hned na úvod představím současného vedoucího dudácké muziky, takzvaných konrádyovců, kterým je Vlastimil Konrády. Ale mám obrovskou radost z toho, že dnes je tady, přátelé, s námi také pan Antonín Konrády, dudák, vypravěč, zpěvák, hlavně otec, zakladatel. Respektive jeden ze zakladatelů, protože když v roce 1955 vznikala Konrádyho dudácká muzika, tak na to tehdy nebyl sám pan Antonín Konrády, byli na to dva, konkrétně dva dudáci, a tím druhým nebyl nikdo jiný než pan Zdeněk Bláha. A i ten je tady dnes s námi. Zdravím a do hlediště. Dobrý den. Věřím, že dnes společně strávíme velmi příjemnou hodinku. Naznačím, že nás dnes čeká i jedno malé překvapení, ale ke všemu se dostaneme. Teď pro vás budou hrát konrádyovci a krásný poslech vám přeje Michaela Vondráčková. Tranovský pan Falás pěkně káže, rozdává obrázky v oltáře. Tranovský pan Falás pěkně káže, rozdává obrázky v oltáře. Já na to kázání teky půjdu, bo jeden obrázek prosit budu. Já na to kázání teky půjdu, bo jeden obrázek prosit budu. Tranovský pan Falás dobrotivý, on mi dal obrázek, ten můj živý. Tranovský pan Falás dobrotivý, on mi dal obrázek, ten můj živý. Kam já ten obrázek, kam já ho dám, já pro něj místečka nikdež nemám. Kam já ten obrázek, kam já ho dám, já pro něj místečka nikdež nemám. Hudba! Zavřou se, dám-li ho do truhly, hudusí se, dám-li ho do knížek, nezavřou se. Dám já ho na lajci, sednu k němu, on mi dá hubičku a já jemu. Dám já ho na lajci, sednu k němu, on mi dá hubičku a já jemu. Thank you.
Chrádia, chrádia, tohle bude trefa. Ke všemu je šikovný, kdo ho k čemu žádá, kam ho večer postaví, tam ho najde z rána. Chrádia, chrádia, tam ho najde z rána. Ach, mamíčko, mámu má, šelmovství je ve mně, vemte na mě koštiště, vyžeňte je ze mě. Trádia, trádia, vyžeňte je ze mě. Těžko je od milí ráno stává, když začne skřivánek vyvolávat, když začne skřivánek vyvolávat. Zavolá ponejprv, zvednu hlavu, ještě si k mej milej popolehnu. Ještě si k mej milej popolehnu. Zavolá po druhý, zvednu ruce, sily ty upřímna, přitlačme se, sily ty upřímna, přitlačme se. Zavolá po třetí, už muším jí, pojď ti mě, má milá, vyprovodí, pojď ti mě, má milá, vyprovodí. Můžu něco říct? Jo, pardon. Nerad bych. V pořadu U muziky z Plzeňáky nám dnes hraje Konrádyho dudácká muzika. Já už jsem vám říkala, že vedoucím je Vlastimil Konrády. Já bych teď poprosila Vlastíka, aby přišel za mnou. Můžete mu ještě jednou zatleskat, Vlastimil Konrády. Teď s tím nepočítá, ale já to říct musím, promiň. Já musím říct, že pro mě je Vlastík, kromě toho, že je skvělý muzikantem, tak je pro mě také hrdina. Je to borec prostě, protože nedávno, představte si, se vrátil z velké svatojakubské poutní stezky, říkám to dobře. Pochlup se, kolik kilometrů už si ušel. Tak my jsme vyrazili z domova úplně, tak jak se to má chodit. Ono to je asi 2900 kilometrů a my už máme za sebou 500 kilometrů. No a po chodských slavnostech jsme vyrazili na 10 dní a udělali jsme 250 kilometrů. Panečko, ty jsi mě říkal, že to máš tak nějak rozpočítáno, že do kterého že roku to chceš všechno ujít? No, než mě bude 70, abych to ušel, protože pak už asi nebudu moc chodit. No tak to je času dost, my ti držíme palce. Já jsem tu cestu sledovala, fakt, jestli se můžete podívat na fotky, jak ta cesta probíhá, nejenom tady Vlastíkova, ale myslím všech těch různých poutníků, stojí to za to. Ale pojďme zpátky ke Konrádiovcům. Já jsem říkala, že v roce 1955 vznikla vaše kapela a tak jsem si přemýšlela, že různé kapely mívají různé etapy ve své historii. Někdy je trošku líp, někdy trošku hůř.
Ale mám pocit, že když sleduji Konrádeho Rudáckou muziku, tak se mně zdá, že vy jste tak nějak pořád na špičce. Jak to děláte? No, tak my se tak průběžně omlazujeme. Já tam nechávám takový ty pilíře, jako i můj táta, že jo. Ten měl vlastně 88 let už, pořád je s náma, ale. No a Venca Švík, ten je o hodně mladší, že, Venco. A pak tady mám taky s sebou jednoho spíš morálního pilíře, to je Zdeněk Bláha, který tady sedí v publiku. Ano, on to sleduje velmi pozorně. Já jsem trošku nervózní z vás, protože taková legenda je přímo proti mě a sleduje to pečlivým okem. Já ti, Vlastíku, ještě poprosím, představil by si dnešní solisty, kteří budou zpívat, protože tuším, že tam máte i nějaké hosty dneska. Tak kromě Lenky Turníkové, která vlastně zpívala už, Vašek Švík, toho všichni znají, pak máme Vaška Dolejše sebou, protože můj otec je trošku hlasově indisponován, takže nemůže zpívat. A potom tady budou ještě takový ty dětští solisté. To zatím prozrazovat nebudeme, prozatím ti děkujeme, Vlastí Konrády a Konrádiovci pro vás. Můžete zpívat s nimi. Abych nechal tak, abych nechal milování, když se děvče nevznávání, půl bych já to chlap, abych nechal tak. Ještě jedenkrát, ležeti ještě jedenkrát, hezkou dívčí spát, hezkou dívčí poležeti, hezký holky milovati, ještě jedenkrát, hezkou dívčí spát. Pan táta pustil psa, začos mi popá. Mušil jsem hudíka a kotem z lodi, tu zemi mrzílo, pak jsem bul hlupy. Mušil jsem hudíka a kotem z lodi, tu zemi mrzílo, pak jsem bul hlupy. Tak jsem bůl chytrý, vzel jsem si kus masa a pes bůl tichý. Já jsem se miloval, to byla krása, tomu mi dopomoh kusíček masa. Já jsem se miloval, to byla krása, tomu mi dopomoh kusíček masa. Pěkná dívče
šetrám seče. Nad dílama v černým lese hávě, hávě, pěkná dívče trávu seče, hávě, hávě. Nad dílama v černým lese pěkná dívče trávu seče, hávě, hávě, hávě. Když trávíčku nasekala, za sebe se podívala, když trávíčku nasekala, za sebe se podívala. Spatřila tam myslivečka, hávě, hávě, bolestnýho mládenečka, hávě, hávě. Spatřila tam myslivečka, bolestnýho mládenečka, hávě, hávě, hávě. Tak tu děláš, na koho pak tady čekáš? Pěkná dívče, tak tu děláš, na koho pak tady čekáš? Čekám tebe, myslivečka, hávě, hávě, bolesnýho mládenečka, hávě, hávě. Čekám tebe, myslivečka, bolesnýho mládenečka, hávě, hávě, hávě. Jsem židli, židli, židličku pro moji tydli, tydli, tydličku. Dejte mě židli, židli, židličku pro moji tydli, mou tydličku. Tydličky, bolí jí noži, noži, nožičky, mý drahý tydli, mý tydličky. Tlačí jí cejí, cejí, cejí. Tydli, tydličky, tlačí ji cejí, cejí, cejíčky, mý drahý tydli, mý tydličky. Všimla jsem si, že Vašek Dolejš vás už rozespíval a to je moc dobře. Konrádyho dudácká muzika je moc ráda, když s nimi publikum zpívá. Věřím, že stejně tak je sám rád i pan Antonín Konrády, kterého bych teď poprosila, aby přišel za mnou. Já mám omluvit, že prý dnes má nějaké problémy s hlasivkami, vidíte, takže nespívá, ale přijel, hraje a mluvit může. Takže já toho využiju. Pane Konrády, vy jste tady ve studiu jako doma. Jste opět před rozhlasovými mikrofony. Jak se cítíte u nás ve studiu? No, cítím se to jako po 65 letech, protože 65 let sem chodíme nahrávat. Se Zdeňkem, to režíroval Zdeněk vždycky, a mám radost, že se ještě můžu dnešního živého vysílání teda zúčastnit.
To je doba, panečku, co 65 let, já si to neumím ani představit. Já musím říct, že snímky, které vy jste tady natočil, se prostě těší pořád. Velké posluchačské oblibě, souhlasíte se mnou? Je to tak, vidíte. Ale my si tady povídáme tak hodně vážně, tak já bych vás teďko požádal, já vám možná půjčím mikrofon, vy jste totiž vynikající vypravěč a pan Konrády mě slíbil, že nějakou tu poudačku, možná dvě, možná i tři, dá k lepšímu, tak je to vaše. Děkuju. Takový starší dědeček přišel na ušní krční a doktor ho prohlídl a říkal, co byste měl jako zapřání nebo za bolest. On říká, já hrozně špatně slyším v mým věku. Ale takhle já to nepoznám, povídal ten doktor, já vás dám do takové komůrky, dostanete sluchátka na uši a my vám budeme pískat různý tony. Když ten tón uslyšíte, tak zmačknete takový tlačítko a on se vystaví takový graf a podle toho já poznám, jak se na tom s tím sluchem. No když skončili, tak zavolal dětka a povídá, hele, já vám na takový naslouchátko a za 2 měsíce přijdete na kontrolu. Za 2 měsíce přišel a už ve dveří křičel, doktore, je to výborný, jáčko, slyším všechno. Doma se neřekl ani slovo, ale už jsem 3x přepsal závěť. Takový dvě mladý paničky, víte, na Rovažický náměstí si tak vyměňovali zkušenosti z toho manželství. A ta jedna pojela, víš, ten můj je dobrý, on mě všechno udělá, hodný je, ochotný, ale nejvíc mě mrzí, že pije. Co pak, kdyby pil, to by šlo, ale on chlastá a to já nesnáším. A ta druhá jí povídá, hele, to má každý něco, hlavně, že tě je věrnej. Věrnej? Prosím tě, když ani to třetí dítě není jeho. Můžu říct drobek darebnější. Dědeček povídá si mu vnoučkovi, hele, ty jsi takový šikovný chlapec, ty by si pro mě jako pro dědu mohl něco udělat. Rád tě, do co potřebuješ? Hele, tatínek má v ložnici v tom stolečku, víš, v šupíčku takový ty modrý pilulky. Kdyby si jednu tu pilulku vzal a dal jí pod hrneček na okno, tak ráno tam budeš mít ode mě 100. Tak ráno hnal vnouček se podívat pod hrneček, a ona tam nebyla 100, bylo tam 500. Tak hnal za dědu zpátky, říká, dědo, ty jsi se spletl, když jsi říkal, že tam bude 100, je tam 500. Já dal 100 a babi 4 přidala. Moc děkujeme, pane Konrády. Děti koukají v publiku, budou si potřebovat nějaké vysvětlivky, my radši budeme hned zase hrát. Muzikanti, jste připraveni? Ano. Tak Konrádyho rudácká muzika pokračuje. Vyšel jsem na zahrádku, volal jsem.
jak uslyšela, hned ke mně běžela. Ona jak uslyšela, hned ke mně běžela. Vítám tě, Pepíčku, k nám, já už tě zdaleka znám. Vítám tě, Pepíčku, k nám, já už tě zdaleka znám. Jak bys mě neznala, když jsi se mnou spala. Jak bys mě neznala, když jsi se mnou spala. Tej naší komůrčičce na dubový postýlce. Tej naší komůrčičce na dubový postýlce. Postýlka dubová, peřinka prachová. Postýlka dubová, peřinka prachová. Mám já jako kvíti, za tom se musí díti. Mám já jako kvíti, za tom se musí díti. Nalejvej, nalejvej, šenkýřečko krásná, pět už jen dedlínko, má sklenička prázdná. Nalejvej, nalejvej, šenkýřečko krásná, pět už jen dedlínko, má sklenička prázdná. Jen z Plzně šenkýřku, já nechci žádnou jen šenkýřku. Ona má dukáty, ona mě vyplatí, já nechci žádnou jen šenkýřku. Nalejvej, nalejvej, šenkýřečko krásná, teď už jen nedlinko, má sklenička prázdná. Nalejvej, nalejvej, šenkýřečko krásná, teď už jen nedlinko, má sklenička prázdná. Pořadu U muziky z Plzeňáky nám dnes hraje Konrádyho dudácká muzika. Já už jsem měla tu čest povídat si s jedním ze zakladatelů, panem Antonínem Konrádym, a teď vzhledem tomu, že tady máme i druhého zakladatele, otce zakladatele, pana Zdeňka Bláhu, tak já toho využiju. Můžete zůstat sedět, já se takhle k vám přiblížím. Pane Bláho, já bych vás poprosila nějakou osobní vzpomínku na to, jak jste tenkrát zakládali Konrádyho dudáckou muziku. A ještě než to řeknete, já jsem si to tady napsala. Já jsem se dívala do vaší knihy Můj život s lidovou muzikou a tam na straně 62, přátelé, Konrádyho rudácká muzika, tak tam píšete, já to cituji, časté návštěvy vesnických hospod nám velmi prospěly. Tak to jsem si chtěla nechat od vás vysvětlit. To tedy bylo na úplném začátku? Tak v 55. roce jsme založili Konrádyho rudáckou muziku, to už tady bylo řečený. Ale předtím jsme dva roky jezdívali po chodských vesnicích,
po hospodách a s Toňkem Konrády tam hrávali na dudy. No, byla to velká konzervatoř pro nás, protože takový ty prolamované písničky a takový ten způsob polského zpěvu jsme neznali tak dobře, znali jsme ho, ale ne tak dobře, a tak jsme se tady mnohé poučili. No a nejvíc mě naštval jednou jeden starý zpěvák. Ten říkal, přišel ke mně a povídal, hele chlapče, já teď zaspívám písničku a ty mě doprovodíš. No, co vám budu povídat, tu písničku jsem neznal, co já bych ji doprovodil, ale on zpíval tak strašně falešně, že prostě jsem nebyl schopný tu melodii poznat. No, když jsme skončili, tak povídal, chlapče, víš co, prodej ty dudy a kup si flašinec a choď na poutě s flašinetem. No, ale produdal jste celý život. Dudáte pořád, je to dobře, že jste tenkrát si nekoupil ten flašinet. Jak na vás působí dudácká muzika? Co to s vámi třeba dělá? No, pro mne Konrádiho dudácká muzika znamenala po celý můj život, to znamená 64 let jsem hrál s Konrádiho dudáckou muzikou, buď na dudy nebo na kontrabas, a ta pro mne znamenala veselost, a byla tou nejlepší medicínou prostě pro můj život. No, hudební skladatel Zdeněk Lukáš trefně říkával, že Konrádiho dudácká muzika patří ke sluneční straně lidského smutnění. No a navíc k němu promlouvala muzikantskou upřímností. No, Konrádovci potěšili nejen mě a Zdeňka Lukáše, ale musím říct, že mnoho tisíc rozhlasových posluchačů. A když dovolíte, tak já bych přečet jeden dopis, který jsem si tady napsal. Přišel od pana Ervína Ilnera z Krkonoš. Tak cituji. Každé setkání s Konrádovci je pro mne svátkem a naplňuje mě radostí. Jejich písně zvou k návštěvě Chocka, které je pro mne synonymem lidového umění a dudácké muziky. Každá jejich písnička představuje malý klenot, naplněný rzím venkovanstvím a láskou k lidovému umění historického kraje pod Čerchovem. Stačí, Michala, jo? Krásný text, já jsem se zaposlouchala a přemýšlela jsem při tom, že vy jste tady řekl jednu strašně důležitou věc, která možná tak nějak v tom textu a v tom slovu zapadla. A sice, že možná ta dudácká muzika, to je právě ten lék na dlouhověkost. Můžu to prozradit, kolik vám letos bude let? Můžu to říct, víte. Představte si, dámy a pánové, Zdeněk Bláha v letošním roce oslaví 90. narozeniny. A ten recept na dlouhověkost jste právě slyšeli. Dudácká muzika. Zdeňku, díky moc. Děkujeme. Tam na mě veliký pes, když jsem šla z jarmarku.
pivíčko ty červený, tobě já mám lásku. Pivíčko ty červený, tobě já mám lásku. A ty do mě potečeš jako po provázku, a ty do mě potečeš jako po provázku. Že to pivo vypiju, že to pivo nevypiju, že to pivo vypiju, že ten žválek od ten trámek na ca party rozbiju, že ten žválek od ten trámek na ca party rozbiju. Jaký je to poležení, když mi holka nocleg dá? Ach, jaký je to poležení, když mi holka nocleg dá? Jednoho dne z večera stala se mi příhoda, pěkná bílá kočička mi do postýlky skočila. Ach, pěkná bílá kočička mi do postýlky skočila. Hop! Ocásek, voda žádný nemíla, kočička mi svíčku zhásla a hned tady zazbula. Ach, kočička mi svíčku zhásla a hned tady zazbula. Pro legraci, pro ten špás, přijď kočičko zítra zas, budeme se milováti jako jindá zas hazas. Ach, budeme se milováti jako jindá zas hazas. Hop! Tak já pro tuto chvíli moc poděkuji Konrádiu Rudácké muzice, přátelé, není to konec, nebojte se, ale v tuto chvíli přichází na řadu to malé překvapení, které jsem naznačovala na začátku. My samozřejmě velmi rádi v našem studiu vítáme takové ty velké legendární muziky, ale na druhou stranu velmi rádi tady vidíme a podporujeme úplně malé nové talenty, ze kterých možná tak jednou budou ty velké legendy. Možná, že to víte i z našeho vysílání, v květnu v Karlových Varech proběhlo zemské kolo soutěže, respektive české zemské kolo soutěže zpěváček 2019, kde se představili ti úplně nejmenší a úplně nejlepší zpěváčci českých lidových písní. Já jsem tenkrát měla tu čest být v porotě a řeknu vám, byla to radost poslouchat ty malé zpěváčky. My jsme tenkrát ten koncert soutěž natáčeli, my jsme ho už také vysílali, takže možná, že ho jste slyšeli v našem vysílání. A mně přišla strašná škoda, že ty zpěváčky jenom slyšíte a nevidíte. Tak jsem se osmělila a zpěváčky, kteří bez ohledu na to, jak dopadli v tom zemském kole, mě nějakým způsobem oslovili, tak ty jsem si dovolila pozvat sem k nám do studia na natáčení veřejné rozhlasové nahrávky pořadu U muziky z Plzeňáky. A mám velkou radost, že na to, jak jsou malí, tak neváhali, budou vystupovat po velké Konrádiho Rudácké muzice, což teda není jen tak, mě by se třásly nohy. Ale věřím, že vy je podpoříte velkým potleskem,
protože třeba jednou legendami opravdu budou. Tak já tady udělám si trošku místo, doufám, že se mě to podaří, možná poprosím Vlastíka, aby mi s tím pomohl, protože oni jsou tak malí, že by na ně nebylo vidět, tedy alespoň někteří. Dáme si pryč stojánek. Tak a já vám postupně představím čtyři zpěváčky, kteří zabodovali v českém zemském kole soutěže zpěváček 2019. A fakt vám řeknu, že vystoupit před publikum v rozhlasu a ještě po Konrádiho Rudácké muzice, to je něco. Tak věřím, že podpoříte, přivítáte velkým potleskem. První zpěvačkou, která se vám představí, je Vendula Zdráhalová z Katovic. Pojď za námi, Vendulo. Dobrý den. Dobrý den. Ty už jsi někdy vystupovala v rozhlasu? No, to teda ještě ne. Takže je to první premiéra pro tebe. Kolik let ti je, to se tě můžu zeptat ještě? Jo, mě je 14. 14 let a říkala jsem, že jsi přijela z Katovic, to je, kde přesně to jsou jižní Čechy podle kroje? Jižní Čechy, nedaleko Strakonic. Ty jsi si přinesla i dudy, to znamená, že na dudy hraješ jak dlouho? Už hraju 6 let v základní umělecké škole. Jsi z jižních Čech, pana Zdeňka Bláhu, dudáka našeho, znáš? Taky. Kdo by ho neznal, tak i v jižních Čechách pochopitelně. Tak ještě nám pověs, jak dlouho zpíváš, od malička asi vy. No to jo, ale solovýmu zpěvu se věnuju třetím rokem. Tak my ti budeme držet palce, tadyhle máš mikrofon a studio je tvoje. Vendula Zdráhalová. Krásná premiéra to byla, moc děkujeme. Vendula Zdráhalová. Pozdravujeme do jižních Čech. Já jsem slíbila celkem čtyři zpěváčky, tak už k nám přiběhne druhá zpěvačka, Lucka Koudelková. Lucka přijela k nám ze Zlivy, říkám to dobře, můžete jí zatleskat. Ahoj, Lucko. Podívejte se, jak má krásný kroj, kdyby se nám ještě otočila. To by to hrozně sluší. Co? Může asi se zpátky otočit, krásná. To je zrovna ta zpěvačka, která by nebyla přes ten stojánek vidět. Tak tady máš mikrofon, ale zatím se ještě budeme trošku povídat. Kolik je ti let? 9. 9 let. Už jsi někdy zpívala v rozhlasu? Ne.
Tak když ani Vendula, veď to je starší, tak co ty by si, tak pro tebe je to taky premiéra. Ty jsi úplně nejvíc hrdinka, protože budeš zpívat a kapela, teda sama, veď. Ale jinak si třeba zpíváš s kým? S maminkou, nebo v hudebce, nebo kde tak nejvíc zpíváš? Ve sboru hlavně. A jaký to je sbor? Skřivánek. Skřivánek, to je pěvecký sbor. A zpíváš teda i sólově? Ještě ne. Takže vlastně to je pro tebe soutěž poprvé, že zpíváš sólově, je to tak. No jaké písničky zpíváte ve sboru třeba? Třeba Kdyby byla kosa nabrošená. Takže prostě lidové písničky taky. A já jsem říkala ze Zlivy, co je u vás ve Zlivy hezkého? Kdyby jsme tam třeba přijeli na návštěvu, tak co by jsme tam tak viděli, kromě zpěvačky jako si ty? Hezký kostel hlavně. Kostel, tak třeba i v kostele si někdy zaspíváš, viď? Ale teď si teda v Českém rozhlasu Plzeň ve studiu. Tady máš mikrofon a my se moc těšíme. A Vendulu bychom možná poprosili o nějakou notu. Parádní to bylo, parádní. Teď nám pověz, jsi jaký potlesk máš, je, viď? Maminka pyšná. Tak teď nám ještě pověz, poslední otázka, kde se ti zpívá líp, ve sboru nebo v rádiu? Ve sboru. Ajajaj, tak, ale my jsme tě rádi slyšeli. Lucka Koudelková, děkujeme. Tak a máme tady ještě dva zpěváčky. Vzhledem k tomu, že tito dva zpěváčci jsou z našeho regionu, respektive z Chocka, tak jsme poprosili Zlaté Konrádiovce, zda by je nedoprovodili, oni souhlasili. Tak já vám teď moc ráda představím zpěvačku, která se jmenuje Aneška Pincová. Aneško, ahoj. Ahoj. Aneška je z Mrákova. To byste asi poznali už podle kroje. Možná, že znáte Anešky maminku, já to zatím nebudu prozrazovat, aby jsme nějak neovlivňovali, viď, protože teď si tady za sebe. Kolik je ti let? 10. 10 let, takže jsi trošku starší než Lucka, viď. S kým si zpíváš nejvíc? Taky zpíváš v nějakém sboru? Ano, zpívám. Kde? V Duze. Zbor Duha, to vůbec neznám. Co to je za zbor? V Domažlicí. Domažlický sbor, no tak já to neznám, já se omlouvám, ale já jsem si myslela, že ty hlavně zpíváš v dětském souboru Mráček, je to tak? Ano. A tam třeba máš taky příležitost zpívat v sólově, anebo tam musíš se podřídit všem těm sboristům? Můžeme tam zpívat sólově. Můžete. A teď máš na sobě krásný kroj, to by mě zajímalo, kde jsi ho vzala. To máš půjčený, nebo je tvůj, nebo ti ho někdo ušil? Mamina mi ho ušila. Mamina ti ho ušila, babička na to asi dohlížela, vej, to si tak jako představuju. Ještě mě řekni, jaké písničky nejradši zpíváš. Chocký. Ano, hloupá otázka, veď, já jsem spíš chtěla slyšet, jestli spíš třeba ty veselé, anebo ty smutné. Veselé. Veselé. A chtěla by si být třeba co, až budeš velká? Nevím.
A jsem čekala, jestli třeba neřekneš zpěvačka, to by si nechtěla? Nevím. Asi jak to dopadne ještě, veď. Tak my ti budeme držet palce. Představ si, že celá ta muzika velká je připravena, aby tebe doprovodila. Snad ti to neskazí, veď. Myslíš, že to neskazí? Ne. Určitě ne, tak se připrav. No, uvidíme. Aneška Pincová. Hezký červený, já si je nazbírám pro potěšení. Jsou na ní jablíčka hezký červený, já si je nazbírám pro potěšení. Počkej ty, Bětka, ty jsi nám potrhala míšenský jabka. Já je netrhala, ty jsi mi je házel, proč bych je nebrala, byla bych blázen. Já je netrhala, ty jsi mi je házel, proč bych je nebrala, byla bych blázen. Aneška Pincová z Mrákova. Aneško, ještě jsem se ti chtěla zeptat. Teď muzikanti neposlouchají, zahráli ti to dobře? Nevím. Zpívala jsi dobře, tak ještě jeden potlesk pro tebe. Děkujeme, Aneško. Aneška Pincová. Tak a teď tady máme posledního zpěváka. Už si nedovolím říct zpěváčka, protože už je to chlap. A vzhledem tomu, že je ze Gdyně, pokud se nepletu, tak tady máme také Konrádiho rudáckou muziku, která ho doprovodí. A tím čtvrtým zpěvákem je Zdeněk Štengl. Zdeňku, hezký den. Teď jsem se trochu zarazila, Zdeněk nebo Zbyněk? Zdeněk. Zdeněk, řekla jsem to správně, takže Zdeňku, kolik je tobě, jestli se můžu zeptat, už jsi skoro větší než já. Kolik let? Jíčko 15. Jíčko 15. Tak to jsi asi nejstarší tady z těch zpěváků, jak dlouho ty zpíváš? No tak od malička, od 6 let už chodím do toho Mráčku. Takže spolu s Aneškou se znáte, to je kámoška, zpěvačka z Mráčku, taky na něco hraješ třeba? Hraju na kontrabas. Hraješ na kontrabas, já si říkám, v tom věku ne všichni v tvém věku se věnují folkloru. Máš třeba ještě i jiné zájmy, co tě tak jako baví, když zrovna nespíváš nebo nehraješ? No tak moc jich nebude, no. Tak hlavně ten zpěv a toto, ty ostatní jsou ostatní. No. To už tak jako není důležitý, že hlavně ten zpěv, jasně. Prý děvčata na Chocku mají rády chlapce, kteří zpívají dobře. Pozoruješ to? To já nevím, já jsem to ještě nevzpozoroval teda. Tak to zpozoruješ, my ti budeme držet palce. Přemýšlel jsi o tom, čím bys chtěl být? No, tak asi zpěvákem nebudu, tak uvidím. Proč bys nebyl zpěvákem? Zpíváš výborně a teď nám to ukážeš. Pojď na to, Zdeněk Štengl. Kdyby se sedláci nerodili, ali nerodili, ali nerodili, tak by se dřeváčky nenosili, ali nenosili, ali nenosili. Když se chtěl zalíbit sedlák srdce, srdce, sedlák srdce, srdce, sedlák srdce, koupil jí dřeváčky na jarmarce, marce, na jarmarce, marce, na jarmarce.
Zdeněk Štengl, krásný výkon ve studiu. Já moc gratuluji. Ani jsem se nezeptala, jestli pro tebe to byla premiéra, nebo ty už si tady vypadal, jako že jsi jako doma ve studiu. Ne, ne, ještě jsem tady nebyl. Takže premiéra takhle krásně. Já nevím, já myslím, že ty by si mohl být zpěvák. Ty už jsi totiž zpěvák. Co říkáte, souhlasíte? Zdeněk Štengl, ještě o něm uslyšíme. Já vás poprosím všechny zpěváčky, abyste ještě za mnou přišli, protože máme pro vás maličkost, pozornost od Českého rozhlasu Plzeň, protože jste projevili nesmírnou odvahu, jsem to říkala několikrát, přijít vlastně na veřejnou rozhlasovou nahrávku, vystoupit před publikem, ještě vědět, že se to natáčí a ještě, že máte v zádech Konrádyho dudáckou muziku. Tak já vás poprosím o ještě jeden potlesk pro všechny naše zpěváčky, Vendulu Zdráhalovou, Lucku Koudelkovou, Anešku Pincovou a Zdeňka Štengla. Děkujeme a děkujeme také rodičům, že jste přijeli. Ať se vám daří, ať o vás ještě uslyšíme. Děkujeme zpěváčci, děkujeme. Jak jsem říkala, jsou to ti, kteří možná už brzy se stanou legendami a budeme je tady vídat pravidelně. Tak ale zpátky ke Konrádyho dudácké muzice, ta se teď trošku zapotila, aby zvládla tolika mládí najednou, vidíte? Pánové, tak pojďte, Konrádyho dudácká muzika, opět pro vás. Když jsem já šel okolo vrát, zavonil mi karafíňa. Zavonil mi, zavonil, a já jsem se zapomíl, nevěděl jsem, co mám dělat. Zavonil mi, zavonil, a já jsem se zapomíl, nevěděl jsem, co mám dělat. Jen mi ten svůj věneček dí. Zavolí mi, zavolí, zelený věneček dí. Jen mi ten svůj věneček dí. To se to šoupá, to se to tancuje, když muzika hraje. To se to houpá, to se to šoupá, to se to tancuje při muzice. Ta synestejská padají dolárky do její halmárky. Šekířská hezka, ta synestejská padají dolárky do halmárky.
máš namočeno. Teď máte namočeno. Jo, to jde. Lenkou Turníkovou dospíval Václav Švík a my jdeme pomalu do finále dnešního pořadu. A Václav Švík pořád ještě neměl slovo, on se na to hrozně těší od začátku pořadu. Tak teď přišla ta chvíle. Teď je to vaše. Vy jste říkal, že taky dáte něco k lepšímu. Zpívat ještě budete, ale co nám povíte za poudačku? Pro mě zase to vystoupení, když se tak podívám po té kapele, není tak veselé. Protože si uvědomuju, že když jsem před 50 lety začínal s nimi, tak jsem byl nejmladší.
A dneska nebýt to Níka, tak už jsem nejstarší, bohužel. To působí tak trošku smutně, ale vy nejste založením smutný člověk. Já tomu nevěřím, že tohle všechno, co nám řeknete. Ano, připravil jsem si dvě takové poudečky, které jsem ještě moc neříkal. Takže v restauraci, v takové lepší, sedí pán a najednou sám u stolu a najednou, co čert nechtěl, si hlasitě ulevil. Teď nevěděl, co udělat, tak zaštrachal takhle tou židlí a vedle sedící pán u stolu se k němu naklonil a povídá, úplně jiný zvuk, vidíte? V jednom venkovském kostele vyvěsil pan farář před vchod ceduly, na které bylo napsáno, vstoupíš-li do tohoto chrámu páně s pokrývkou na hlavě, je to, jako kdybys požádal manželku bližního svého. A pod tím nějaký filuta napsal, zkoušel jsem obojí, je to neporovnatelné. Krásné finále, já jsem říkal, že jdeme do finále, tak jste se postaral o bezvadné finále, ale věřím, že nám ještě zaspíváte, že to nebylo všechno, to nebyla ještě tečka, takže Václav Švík jako vypravěč a teď jako zpěvák. Na Prahu stála, hezká se zhrála, na Prahu stála, hezká se zhrála, já jí dal hubičku, ona se smála, já jí dal hubičku, ona se smála. Šla z Prahu delů, povídala mu, šla z Prahu delů, povídala mu. Můj zlatý holečku berou na vojnu, můj zlatý holečku berou na vojnu. Daruju, co si vybojuju, tobě daruju. Vybojoval jsem koně vranýho, vybojoval jsem koně vranýho. Pojď sedni, Hančičko, sedni na něho, pojď sedni, Hančičko, sedni na něho. Vážení přátelé, ve společnosti Konrádyho Dudácké muziky z Domažlic čas letí strašně rychle. Neříká se mi to dobře, ale bohužel už se budeme muset rozloučit. Já moc děkuji za tuhletu příjemnou hodinku. Děkuji Konrádyho Dudácké muzice a jejím solistům a hostům. Děkuji Zdeňku Bláhovi, že byl dneska s námi. Děkujeme. Děkujeme také našim šikovným zpěváčkům a jejich rodičům. Děkujeme. A děkujeme vám všem za vaši přízeň. Přijďte zase, těšíme se na vás. Loučí se s vámi dneska Konrádyho Dudácká muzika a Michaela Vondráčková. Naslyšenou. A je zelenýho, já jsem si natrhal vídí májovýho. Rudlaj, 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 rudlaj. Položil jsem si ho, kde má milá spala, lech jsem si vedle ní, spali jsme do rána. A rudlaj, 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 rudlaj.
dudlaj, dudlaj, da. A dudlaj, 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 da. Chodila po louce, nosila chlapečka z rakatý peřince. Dudlaj, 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 da. Dudlaj, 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 da. Svoboda, svoboda, po hospodách skáče, ach, moje postivost, na kolíce pláče. Dudlaj, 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 da. Dudlaj, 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 da. Přidáme. A zvláště tuhle písničku zpívám moc rád, protože to má krásnou mezieru. A myslíš, že ji znají Vašku taky? No, někteří určitě. Vašku růz hospody do mě vyprovodí. Vašku růz hospody do mě vyprovodí. Žádný člověk žádný, když tu nejsem známý. Žádný člověk žádný, když tu nejsem známý. Až půjdu po druhý, do mě vyprovodí. Až půjdu po druhý, do mě vyprovodí. Žádná, žádná jiná, než ta moje milá. Žádná, žádná jiná, než ta moje milá. Až půjdu po třetí, po čtvrtý, po pátý. Až půjdu po třetí, po čtvrtý, po pátý. Bude se mnou každý, už tu budu známý. Bude se mnou každý, už tu budu známý. Thank you.
Konec.